Vítáme u nového dílu. A tam to vymáš. Jo. Já jsem mu natočil. Jsem ukázal takhle a pak jsem dal kalhoty. Jestli já jsem to dal, mám na YouTube. Tak jo. Čus bus, no. Čus bus. Nechceš žádný odběr, tohle nic? Ne. Hraješ to s hráčema? Jo, a snažím se ho zabít, a což nefunguje. Máš to strašně lagutý, ty vole. Počkej, tady jde zabít, že jo? Nech to. To je jeho. Počkej. Mraz. Ne, Ještě to nezabít, ale. Já ti dám ukázat. A o čem přesně budeš psát? Třeba drsní investigativní reportáže? Na chvíli to střihnu, takže čauky. A jsem tady zase? Já? No pojď sem. No vidíš, koukej. Určitě na YouTube. No. No. A dneska si ukážem takovýhle máme to, obývák. Dneska si ukážeme, co máme. Máme jeden ovladač na Xbox, druhý ovladač Minecraft, Lego Movie, GTA 5, FIFA 14. A jestli nevíte, tak takovýhle obal. Takovýhle skin, obrázek to. A mám ještě jeden. A jdeme. Já za chvíli stopnu a zatím mějte se. To zase já. No a jdeme koukat. Tak natočuj, prosím. Už natáčíme 3 minuty, kámo. Co jsi s tím tam dělal, já jsem tě slyšel. Má rohy. Má rohy. Co děláš, blbečku? Tak na chvíli to stříháme, než to bude? Jo? Alebo už nemusíme stříhnout? Co to? Je to nějaký. Tak se za chvíli, tak na chvíli to stříhnu a čoky. Ne. Jestli jo, tak to vím, co to znamená. Že za 30 sekund se vypne. Že jo. To je moc málo. 30. Jo. Máme už fakt málo. No! Já potřebuji nějaký No, tak jsme s vámi líbil toto video. My už musíme, takže čau. A s vámi se loučí Deris Muran a Véna Václav. No, to se určitě na vás. Ukaž rušenu. Tak čusky fusky. Čusky fusky.